Otče Petroneli, donesla jsem vám večeři. Odědí, ďáble, já už ti nepodlehnu. Můj Bože, stůj při mně. Bože, co se to s otcem Petronelem stalo? Proč říká, že jsem ďábel a proč nechce večeři? Ty jsi tady asi nová, že? Ty nevíš, že otec Petronel jí pouze suchý chléb a pije vodu? Ne, to mi nikdo neřekl, ale proč jen chleba a vodu, když tady na hradě je tolik dobrot? To už se stalo dávno. Otec Petronel to má zapsané tady ve svých spisech. Všechno zapisuje. Počkej, najdu to a přečtu ti to. Léta páně roku 1199 naše země pod vládou krále Přemysla Františka I. a královny Alžběty vzkvétala. Honosný Nechvalínský hrad byl postaven na vysokém kopci, odkud byl výhled do dalekého kraje. Proto ho nemohl ohrozit žádný nepřítel. Královská pokladnice byla plná zlaťáků z mýtného projíždějících kupců. Na polích čekala bohatá úroda na svou sklizeň. Lesy byly plné ptactva a zvěře. Lid byl spokojený, měl svého vladaře rád. Dcera krále a královny, mladá Markéta, rostla do krásy. Brzy se měl konat rytířský turnaj, kde si měla vybrat svého ženicha. 3 dny před turnajem se král rozhodl, že si s královnou vyjedou na projížďku. Štolbo, osedlej a přiveď naše koně. Vyjedem si s královnou na výjížďku a navštívíme mou sestru na Buklově. Až se vrátíme, tak za rytířské turnaje mohou začít. Otče Petroneli, dohlédni na to, aby se za naší nepřítomnosti naší dceři Markétě nic zlého nepřihodilo. Tolik dobrého jídla a pití tady zůstalo. Měli bychom toho využít, než se král vrátí. Pojďme, dáme si trochu do nosu. Pojďme na to! Tak trochu bychom mohli. Ale jen na chvíli, potom musíme do stráže. Služebné, nalejte nám vína. Všichni zasedají k bohatě prostřenému stolu. Nejprve pili po malých doušcích, ale pak víno i pivo teklo proudem. I otce Petronela přemluvili. Nejprve ochutnal kousek pečínky, ale potom mu nestačili do poháru víno dolévat, jak mu zachutnalo. Celým hradem se ozýval zpěv hodujících rytířů a ostatních obyvatel hradu. Dokonce i bílá paní se stoupila se strašidly z cimbuří a šli se podívat, cože se na tom hradě děje. Ahoj,
Král s královnou se nevraceli. Na hradě se pilo a veselilo už 3. noc. Otec Petronel byl tak znavený a vyčerpaný, že se musel jít projít na nádvoří hradu. Cestou zpět si ale spletl bránu do kaple a omylem otevřela hradní bránu s padacím mostem. Než se brána otevřela, usnul seděl vedle ní. Cesta do hradu byla volná. Toho hned využili loupeživí rytíři z okolních lesů, kteří už druhou nocí sjízdili kolem hradu. Ospalé a vínem zmožené královy rytíře snadno přemohli a zavřeli do hladomorny. Vůdce loupeživých rytířů, proradný Zikmund, přezdívaný Liška Ryšavá, se usadil na královský trůn a pravil. A teď tady budu králem já. A tebe, krásná Markéto, si vezmu za ženu. A tím se stanu králem této země. To ale nemůžeš. Můj žení musí vzejít z rytířského turnaje, do kterého se už přihlásilo mnoho udatných rytířů. Pouze vítěz se stane mým ženichem a králem této země. No tak se turnaje zúčastním taky. Stejně ho vyhraju. To už si zařídím. Trubači, vyhlás, že rytířský turnaj začíná už dnes ráno, aby se jej nikdo nemohl zúčastnit. Slyšte, slyšte, rytířský turnaj na Nechvalínském hradě začíná dnes ráno 3 hodiny po východu slunce. Do rytířského klání se mohou přihlásit udatní rytíři, všichni podaní, kteří se nebojí bojovat o ruku princezny a o královské poklady. Nebojte se a přistupte blíž, všichni budou zapsáni a můžeme začít soutěžit v rytířských disciplínách. Tak, voláme všechny rytíře, kteří chtějí s námi dnes soutěžit v našich rytířských disciplínách a bojovat o královské poklady. Budeme to mít jako každý rok, vytvoříme 3 řady. První předškoláci, ti nejmladší, potom to budou děti 1. a 4. třída a tady ti nejstarší 5. až 9. třída. Pojďme dneska pomaličky.